Ahoj, tak jsem tady s takovým malým testem. Ono se hodně říká, že když se tlačí na pilu, tak ty věci nejdou. Nebo že když se moc tlačí na pilu, tak se to kousne a nefunguje. A nefungují nám věci v životě. A jsou to takové typické příklady, jako například, když něco strašně chceme. Je to pro nás ohromně důležité, strašně chceme a pak máme pocit, jako kdyby se to opravdu kouslo a čím víc se snažíme, tak tím je to více kousnuté a jde to míň a míň. A nebo druhý případ, ten je naopak, když něco ohromně nechcem. Strašně něco nechceme, tak zase se nám to naopak děje víc a víc a my si říkáme, to je neuvěřitelné, tak ještě víc samozřejmě proti tomu, jako kdyby bojujeme a jdeme. A ono se nám to děje dál a dál. A asi to znáte všichni ve svých životech, anebo jste šťastní lidé v proudu a neznáte, což je úplně super, že se vám všechno děje krásně, hladce a všechno plyne, co si zadáte. Ale mě napadlo udělat teda test, že si vezmu pilu, vezmu si nějaké dřevo a zkusím, jestli to opravdu tak funguje, že když budu tlačit, tak se to kousne. Tak jdete se na to se mnou podívat? Takže mám pilu, mám dřevo a opravdu se budu snažit tlačit. Takže když tlačím, tak no, něco se řeže, ale tak kdybych se to fakt kouše a moc to teda nefunguje. No ono se jako kdyby ten list ohne a pak mi to řeže takhle, než aby to řezalo takhle. Takže, anebo se to kousne a nechce to vůbec. A celý tělem tlačím. No, moc jsem toho teda neuřezal. Helejte, tak já to zkusím jenom tak přiložit a netlačit. Co to bude dělat? No jo, krásně řeže. Takže můžu říct, že je to pravda. Že když moc tlačíme na pilu, tak to nejde. Tak se ty věci kousnou a nefungují. A když povolíme a necháme to jako kdyby tu pilu jenom klouzat, tak krásně, krásně řeže. Tak v životě je to asi stejné. No. Když moc tlačíme, tak se to někde kousne, dře to a je to na prd. A když povolíme a necháme, aby ty věci se více děly, tak to funguje. Funguje to krásně. Tak to byl takový malý test z dnešního krásného dne. Mějte se nádherně a užívejte si života. Ahoj.